Čau lidi, takže já se k vám hlásím už s druhým teda trailerem. Teď budeme teda dělat reakční trailer na Kingsman. Ne, začneme to už jednou. Čau lidi, tady Ulby, já se k vám teda hlásím. Teď uděláme teda narychlo ještě druhou reakci na trailer na Kingsmana 2, The Golden Circle. Red Band trailer, jasně, když nechceme nic přece slabýho pro čajíčky. Takže nebudeme to zdržovat, jdeme na to. Co jede to? We're from the King's Maintenance shop in London. London? Maybe you've heard of us? Hezký. Jo, bomba. Můj v tom totálně vidím Matthew Vaughna. Ah, Mourová. Jasně, typická zapletka, když se sejme celá centrála a jeden to přežije, musí teda všechny zachránit. A Tatum. Hele, tady tam je. Dobře. Vlastně stejně jako z prvního dílu Colin Firth, ne? Jak se jmenoval. Tady ho tady vidíme. Takže to buď přežil, nebo je to jenom nějaký robot, nebo něco. Lasso. It's a lasso. Whatever. Ty vole. Lasso jako světelný meč? Nebo světelný lasso? Vypadá to tak, že se z jedničky vrací teda všichni. Teda až na Michael Caina. Samozřejmě, který byl vlastně zmrt na konci. A nebo Samuel Jacksona. Je! No, Red Band trailer, no. Jaký fakt tam být musí. Hele, vypadá to dobře, ty vole. Bude tam už něco? Jo, to bylo přece i v jedničce. A to je docela divný, že Colin Firth v tom traileru vůbec nemluví. Sice jako tak jsem teda teď slyšel na konci, že to řekl, ale znělo to úplně totálně přesně jak kopírka z jedničky. Hele, tak já řeknu teda takhle ve zkratce. Ten trailer se mi fakt líbil, určitě lepší track ty první, který nám neukázali toho moc. Film samotný o sobě se mi jako hodně líbil, i když teda jako... Asi mám furt ještě radši teda od něj Kikese, nebo možná X-Men první třídu, ale tohle asi můj třetí nejoblíbenější film od něj. Bomba. Přemýšlím, že bych možná na tom mohl udělat i recenzi na jedničku, ještě než vyjde dvojka, která má víc snad... srpen, září nebo říjen, teď si nejsem jistý, nebudu to teď nějak narychlo zjišťovat. Jo, tak mi teda řekněte, jak se vám teda líbil tady ten trailer. Já doufám teda, že uvidíme další parádní novinky z Comic-Conu. Tak se zatím teda mějte. Čau. It's not over yet. Kept you waiting, huh?